Vážené dámy, vážení pánové, vítejte při dalším povídání s paní doktorkou Alexandrou Vosátkovou. A dneska máme téma, které mě nadmíru zajímá, alergie, ekzémy, protože já jsem byl velmi silný alergik, takže mě zajímá, jak se dívá čínská medicína na tuhletu problematiku. Já bych to možná pojala malinko šířej ze začátku, protože alergie a problém veškerých autoimunitních onemocnění je vnímán různými medicínami velmi diametrálně odlišně. Západní medicína vidí alergii jako projev přehnané reakce na nějakou celkem běžnou záležitost, pil břízy třeba nebo něco. A ekzém v podstatě podobně, i když se projevuje trošičku jinde a jinak, kdy ten ekzém je poškozování kůže vlastním imunitním aparátem. Čínská medicína to vidí zase úplně jinak, ta to takhle z tohoto úhlu pohledu vůbec neřeší a vidí to jako naprosto přirozenou, správnou, obranou reakci těla vůči škodlivině. Problém je v tom, že ta škodlivina vzniká uvnitř a vzniká nepřesným trávicím procesem. Takže tam vlastně ta příčina není vnímána jako v nějaké zevní záležitosti, ale ve vnitřní záležitosti. Pak do toho třeba vstupuje ještě pohled homeopatů, kteří v tom velmi často vidí zaplísněný střevo, který nemůže tím pádem fungovat úplně dobře, vstřebávají se toxiny a vyvolávají určitý problémy a celou tu záležitost velmi spojují s játry a se střevama. Takže vidíte, že vlastně tři, řekla bych, nejvíc zastoupené medicíny u nás a tři naprosto odlišné pohledy. Pojďme to trošičku rozebrat, alespoň ty první dva, o kterých trošku něco vím, aby jsme si uměli představit, jak vlastně v tom prokličkovat, aby to bylo ku prospěchu věci. Tak já vám tam ještě jenom přihodím čtvrtý pohled. To byl ten, který mě vyléčil. Ten jsem našel v knize Thorvalda Detlefsena Osud jako šance. A tam jsem se dočetl tehdy, já jako velmi silný alergik, že alergie je potlačená agrese a že člověk otočí agresi vůči sobě. To znamená, že ze sebe udělá oběť té situace, jinými slovy, žádá speciální podmínky. V mé přítomnosti nemůže být kočka, nemůže tu být pes. Tato kytka tu nemůže být, protože já z této kytky mám problém. A mně to nejdřív naštvalo. Říkám, jaká agrese? Co já jsem za agresivního člověka? Hned mi to rozesmálo, jsem si uvědomil, že to tam je, jako ten spouštěč. A najednou jsem si řekl, možná to tak je. Možná člověk žádá vlastně speciální podmínky a dělá to tak rafinovaně, že se tváří jako oběť. A já jsem tehdy vědomně vyslovil ty věty, že nežádám speciální podmínky, že se rozhoduju pro zdraví, i s tím rizikem, že se pak nemám na co vymlouvat, že prostě, ona ta nemoc je taky dobrá na ty výmluvy, že? A představte si, že mě to opravdu odešlo, já jsem to měl od dětství, byla to letitá záležitost, mě otékaly oči, já jsem nesnášel různé pily, nebo když jsem pohladil psa a dal jsem tu ruku někam potom omylem k oku, tak jsem otékal způsobem, že jsem musel ležet na zádech, přikrytý mokrý hadry na obličeji, chladit ty oči jsem musel, nepomáhalo mi nic, jo. Bylo to opravdu nepříjemný. Měl jsem to asi do 21 nebo do nějakého takového věku a takhle jsem to odevzdal. A ono to opravdu zmizelo. A pak jsem to vyprávil pár známým, mimo taky své ženě, která měla alergii zase na ořechy, že otékala v krku, když jedla ořechy, tak jí to otékalo a začala mluvit hlubokým hlasem, což bylo velmi napínavé, zejména když se jí to stalo v těhotenství a ona s tím bříškem mluvila tím hlubokým hlasem, tak působila jako taková úplně jiná bytost. A ona to taky zkusila, podle toho mýho tedy jaksi pojetí, nebo podle toho Detlefsena, a taky jí to zmizelo. A stalo se to ještě u několika známých, kteří měli senourýmu, já nevím co, tak oni stejnou metodou to odevzdali. Takže to ještě je takový na ty možnosti, na to doplnění. Je tam ta psychosomatika, je tam naprosto zásadní. Já měla třeba několik pacientů, u kterých ta alergie byla přímo vázaná na nějaký životní zážitek. Ne na zážitek s alergenem, ale na zážitek, po kterém řekli prostě já jsem na tohle alergická.
Měla jsem například paní tak alergickou na brambory, že když by uvařila brambory, tak by ho odvezla rychle. Jenom z té vůně, jenom z toho kontaktu. A to bylo to hrozně nápadný, že jo? Takže jsme vlastně řešili, co jí to připomíná. Ona měla velmi komplikovaný vztah s matkou a ta matka skoro denně vařila brambory. No. A když ona jako ta malá šla nahoru pro ten výprask po těch schodech, tak cítila ten smrad těch brambor. Uh-huh. A vlastně spojilo se jí to do takhle silný alergie. A podobných příhod bych mohla vyprávět celou řadu, takže určitě je ten psychosomatický přístup je řešení vlastní příčiny. Jsem o tom naprosto přesvědčena. Problém je ale v tom, že ono těch medicín existuje tolik a těch přístupů, protože ne každý je připravený na to řešení té příčiny. Takže když máme pacienta, který nechce do té psychosomatiky jít, odmítá jí, jde prostě proti tomu, tak dobře, tak to holt není pro něj a máme tady další želízka v ohni. Jenom pro tu vaši příhodu, základním produktem, který používáme na léčbu alergií, je regalen. Regalen je podle čínské medicíny prvek, nebo odpovídá prvku dřeva, tedy játra a žlučník, a játra mají kontrolovat hněv. Takže spojitost bychom tam najít mohli. Regalen ale také má obrovskou složku detoxikační. Je to jeden z dvou hodně silných pentagramových detoxikačních produktů, to je Renol a Regalen. Takže on vlastně to, co se dá rozpustit v tucích a co může přejít přes žlučový cesty, tak to on z toho těla prostě dostane. Mimochodem, to jsou jediný dva, který se nesmějí používat zároveň, že jo? Ano. Renol ano, a Regalen. Ano, ostatní přesně, se ano. můžou. Výborně. No ano. To jenom, dobrý. Že jako dávám pozor, no, když si povídám. Takže ten prvek dřevo má celou řadu velmi důležitých funkcí a ta nejdůležitější z nich podle čínské medicíny je takzvané zprůchodňování. To znamená, oni si představují, že nic nemůže proudit, dokud tomu dřevo neudělá prostor. Jako když roste ten strom a těma kořenama rozbíjí ty kameny, který že někde na tom nadřícení hradu jsou. A takže to dělání prostoru bychom mohli do jisté míry říct, že by to mohlo připomínat tu funkci detoxikace. Škodlivinou tohoto období je vítr. Když je mírný, nevadí, ale když už je silný, tak opravdu začíná vadit a může být buď vnější nebo vnitřní. Vnější vítr to je ten klasický průván nebo vítr, jak to známe, a vnitřní vítr to je stav, kdy se naše čchy přestává pohybovat správným směrem, správnou cestou a začíná si tak povlávat. Zdivočí. Začíná si tam prostě povíjet, zavíjí se tam a tak. A může za to právě dřevo, které ji dobře nekotví, nevyvažuje vlastně jinovými složkami tu yangovou čchy. A to bývá u velmi dlouhodobého stresu spojeného s hněvem. To bývá u stavu, kdy má člověk obrovský vyčerpání přes oči, vyčerpání takzvaně krve, ale v tom čínském slova smyslu tudíž spíš jako výživy. A to je dneska skoro každý druhý. Protože jsou tady obrazovky, mobily, lidi jedou hrozně moc na obrazové informace a málo na zvukový. A i přesun toho života do té noci, do té tmy. Ano, přesně tak. A my vůbec jsme na těch očích hodně závislí, ale teď je to prostě se to dostává až do extrému a taky to dělá problémy. Takže vnitřní vítr se projevuje mnoha různými způsoby, od třesů, záškubů, až po nejdej pábu, až po mrtvici. Ale jedna z těch mírných forem je svědění. A to třeba u těch exémů je že naprosto jasný příznak, i u té alergie to svědění frňáčku a tak. Regalen, máme tu zkušenost, že pokud ho začne podávat měsíc až dva před sezónou, tak zmírní průběh té alergie a když to uděláme 3 roky bez přestávky, tak 4. rok už většinou ty lidi ani žádnou alergii nemají. Takže pro ty, kteří nejsou připraveni na to řešení příčiny, je Regalen výbornou volbou. Má jedinou nevýhodu, dělá velký reverzní reakce. U té rýmy sený, tedy od toho, čemu lidé říkají alergie, tak u toho to většinou až tak zlý není. Ale u exému, tam je to hustý.
Takže přijde člověk, že jo, s takovým flíčkem a osype se pak celý. Na to jsou dobře zvyklí v Anglii, kde vlastně homeopatie vznikla, a tam jsou zvyklí, že prostě přijdou s nějakým problém za homeopatem a vrátí se s pětkrát větším problémem, ale ono to odezní a potom už žádný nemají. Je u těch ekzémů to takhle funguje, ale naši lidé většinou hůř snášejí to období té reverze, takže tam potom dáváme velmi nízké dávky, anebo celou tu situaci připravíme odinut. A to je taková finta, o kterou bych se chtěla podělit. Mm-hmm. Na dřevo navazuje oheň. A my jsme si řekli, že je to hodně spojený, ty ekzémy jsou hodně spojený právě s potlačeným hněvem. Mm-hmm. A nebo s vyčerpáním přes oči. A teďkom, co je vlastně dominantní v člověku? Duch anebo hmota? To je otázka na věky, že jo? Vejce nebo slepice. Z tohoto úhlu pohledu, pokud mluvíme o psychosomatických onemocněních, tak je to samozřejmě duch. A duch sídlí v srdci. A srdce odpovídá elementu oheň. A oheň zahřívá a spaluje. Mm-hmm. Takže pokud ten ekzém je velmi rudej, opravdu takový, že máte pocit, že ten člověk hoří, pak je dobrý začít korolenem, který zvládne jednak, dá mu sílu pro zpracování psychiky, a když si s ním ten terapeut ještě povídá, anebo když se spolehne na to, že když ten člověk udělal ten krok do nějaké léčby, takže mu přijdou ty správné informace, což se mimochodem velmi často stává, tak vlastně se posílí jeho duševní síla na to, aby mohl něco trošičku udělat a změnit a aby mohl fungovat dál. Zmírní se ta ohnivost, když to ještě zkombinujeme s Draxymunem, a my jsme si už několikrát řekli, že ochlazuje Draxymun, takže se vlastně ten oheň tím zreguluje, ochladí, přestane být tak obrovsky nadměrným. A potom teprve dáváme Regalen, tak už ty reverze nebývají. Takže mám výbornou zkušenost s tím začít korolen Draxymun a potom teprve třeba za 3 týdny nebo za ty 2 cykly, tedy 2x po 3 týdnech, dát Regalen. Dobře to funguje u dětí, kde už kolikrát ani Regalen dávat nemusíme, kde vlastně opravdu tam ta psychosomatika je zásadní a je dobře ovlivnitelná. Čím to trvá díl, tím se věci stávají zafixovanější a tím je to potom samozřejmě na delší dobu na léčbu. A zná vůbec tradiční čínská medicína alergie? Něco takového, že ne? Ona se, máme v Třebíči, nebo měli jsme, ona paní doktorka, myslím už je v důchodě, kolegyně lékařku západní medicíny, která prostě jí tak strašně záleželo na těch dětech, na těch alergicích, že běhala po sídlišti s motorovou pilou a kácela břízy. Oh. Jo, s tím, že teda ty alergické břízy. To je to jako zabij bobra, zachrání strom. Tak. Mm-hmm. Takže to je prostě jeden přístup, jo. Trošku Zlikuje, ta agrese tam je. Zabijem psy, otrávíme kočky a kytky neexistuje a budeme chodit ve skafandru, jo. Takže to je jeden přístup. Druhý přístup je opačný a ten se ptá, to je čínská medicína, jak to, že ten člověk reaguje v tomto období tímto způsobem. Oni se ani neptají, jestli na břízu nebo na kočku, tam je úplně jedno. Ale proč vždycky na jaře začne prostě mutit z nosu a z očí? A proč zrovna na jaře? Jaro zase odpovídá dřevu, takže tam ta logika je naprosto přesná k tomu, abychom podávali třeba ten Regalen. Ale zatím ještě je někde schovaná ta psychosomatika, obvykle. Samozřejmě vkrádá se otázka, proč děti často bývají alergicky nebo mívají ekzémy už v podstatě krátce po narození. Kde tam jaká psychosomatika? No i tady bychom mohli, že, si říct něco o Stanislavu Grofovi, který tvrdí, že dítě při narození moc dobře cítí všechny ty nepříjemnosti a že je to prostě velmi stresující zážitek a že už těhotenství je spousta věcí, které nás ovlivňují. Číňané taky tvrdí, že dítě, které se narodí už nějakým způsobem s poškozenou kůží, s nějakou vyrážkou třeba, takže tam bylo vlastně ataka škodliviny, horké jedovatosti v období těhotenství matky. Takže je to prostě jednoznačný, že ano, z období těhotenství a porodu může pocházet něco, co už vlastně spustí ten ekzém. Ale já mám ještě tu zkušenost, že ten ekzém velmi často mývají děti, kteří měli žloutenku. Takovou tu poporodní.
A ta poporodní žloutenka je trošičku taková záležitost, ona se hlídá, západní medicína o ní ví, umí s ní pracovat, že ho svítí na ty děti ultrafialovým světlem, takže tím se to krásně spravuje, drží se to pod kontrolou, nejsou dneska děti poškozený tím nějak, prostě je to opravdu běžná věc. Ale jsou děti, které mají třeba výrazně později. A to už se nemusí úplně zachytit. Nebo jsou děti, které mají docela silnou a přece jenom energeticky se ten systém maličko nabourá, i když játra jako orgán hmotný jsou v pořádku, tak energeticky třeba úplně tak nestíhají. No a potom může vzniknout ekzém velice brzo už po porodu. Blbý je to, že u tahle malinkých dětí bychom neměli podávat obecně žádný silný prostředky. Ten systém toho miminečka, který se narodilo teď nebo relativně nedávno, je tak jemnej, že do toho prostě jít regalenem v kapkách by bylo příliš razantní. Mm-hmm. Jenomže my máme ke každému pentagramovému produktu krém. A ten krém je v podstatě pentagramový produkt masti, a my můžeme to miminko buď tou mastičkou namazat, ale i to si myslím, že je na malinkýho prcka ještě až, ale dáváme do koupela. Mm-hmm. Takže se vymáčkne malý množství mastičky, rozkrudlí se to v té vaničce a v tom se to mimčo vykoupe. A který patří krém? Používáme nejčastěji Droserin, který je k Vironalu nebo Citovital, který je ke Ginexu. A ten Protektin si necháváme, kdyby to úplně nepomohlo. Musí se to vyzkoušet. Musí se to vyzkoušet, protože u těch exematiků fakt nikdy nevíte, co je dobře a co ten problém spíš rozběhne. Ale když se najde ten pravej, tak ty úspěchy jsou tam docela velký. To náhodou vím od známých, protože vlastně já jsem se o Energy Group dověděl od kolegyně, s kterou hraju divadlo, od Nataši Burger, a její dcera měla problém s velkými exémy, s takovými úpornými, a ona se přes někoho nějak dověděla právě o Energy a ten exém u dcery zmizel. Takže tam to proběhlo naprosto úspěšně s velkým nadšením, ona mi o tom referovala. Tak to byla taková první zpráva, kdy jsem se dověděl teda o vás, o tom způsobu. A myslím si, že to je docela podstatný, protože mám dojem, že těch dětských alergií a exémů je docela hodně, že to je taková jako rozbujelá věc, že procentuálně teda těch dětí přibývá. Bo nevím, jestli pořád jestli přibývá, ale vím, že přibývalo těch dětských alergií. A vykládalo se to právě i taky tím, že vlastně to dítě není vystaveno těm vlivům prostředí dostatečně, že je v takovém trošku, všechno se to pořád dezinfikuje, pořád se to všechno čistí a že to není dobrý pro toho malinkýho tvora a on pak někdy potom reaguje přehnaně vlastně na ty malý podněty. Myslím si, že ty vlivy prostředí v tom hrajou velkou roli, ale ještě v tom hraje roli podle mýho názoru jedna věc. Těhotenství je období, kdy je to prostě opravdu jiný stav. Žena je prostě úplně jiná. Je v jiném stavu. To jste zažil, takže víte. A jak jsme se tak jako kdyby vzdálili určitým způsobem od přírody, tak jako kdyby ty ženy, já hrozně těžko se mi to hledají, jako by to byla diagnóza. Přesně, jo? Jako by to byla diagnóza, ne? Jo. A nebo na druhou stranu taková skoro glorifikace té situace. Mm-hmm. Jo. Je tam buď ten pohled, jako, že je to strašný, nebo že je to prostě mimořádný. A ono je to mimořádný, je to nádherný, určitě. To je, řekla bych, skoro svatý období. Že jo? Protože... No ne, ale dneska čím dál tím víc, když ženy třeba nemohou otěhotnět. No teda, ty problémy s umělým oplodněním a tak dále. Že jo? Dneska opravdu to není taková samozřejmost. Tak. Že... A ta samozřejmost toho zmizela. No. A já si myslím, že je to velká chyba. Protože když se to bralo, jako že jsme součástí přírody, je to přirozená záležitost, je to životaběh, splodit další generaci, je to úžasný, plný krásných emocí, ale i samozřejmě strachu a tak dále. Přirozeně ano, dáme to, jde se dál. Tak to si myslím, že je zase ta střední cesta. Ale i takový to, třeba dneska se mě ženy ptají, co mají brát v těhotenství. Jo? A já se samozřejmě zeptám, a vy máte nějaký problém? Ne. Ale co mám brát? A proč byste něco brala, když jste zdravá? Jeste pestrou kvalitní stravu, žijte aktivním životem, tak když jste unavená, odpočívejte, když jste plná síly, něco dělejte, nepřeháňte to se silovejma věcma. A to je všecko. Prostě žijte, užívejte si života. Vždyť tohle je období třeba jenom jednou za život, 9 měsíců, že jo? Ale proč byste měli něco brát?
No, no abych protože, to těhotenství podpořila. No protože ta pomatenost, že jo, je taky vyvolaná tou neustále přítomnou reklamou na nějaké zdravotní přípravky, máte rýmu, vemte si tohle, kýcháte, tady dáte to, teď se tam každý tváří, že si jednou vdechne a už se úplně uzdravil, že jo. A pokud lidi tohle to sledujou a nemají dostatečně nějaký v sobě aparát, jakýsi kritický vůči tomu, tak tomu dokonce mohou uvěřit, že jo. A pak se stane, že vám dá někdo k Vánocům bedinku léků, to se stalo jednou taky i nám, že nám to někdo jako daroval, tady máte ty všechny, jako já nevím co, enzymy a kde si, co si, a jaký přípravky. A to byl dárek jako pod stromeček. A myslel to ten člověk naprosto upřímně. No ano. A přál si, abyste byli zdraví. A v podstatě udělal si člověka blbce. No. Takže ono není divu, když dneska to vypadá na jednu stranu, je čím dál tím víc nemocných lidí, přibývá různých civilizačních chorob, a na druhou stranu se to tváří, jako bychom to všechno vyřešili tím, že něco zobneme, něco sníme. No tak se pak nedivme, že maminka jde a ptá se, co má teda brát, protože je v tom jiném stavu. Co máte na jiný stav, paní doktorko, prosím vás? Nějaké jiné léky? V čem je jiný? Ve spoustě věcí. Žena v tom období je prostě pod vlivem úplně jiných hormonů. To je taky strašně zajímavá věc, a o tom bude určitě mluvit kolega příště, kdy třeba pod vlivem antikoncepce si ženy nacházejí úplně jiný partnery, než by si našli bez ní. Tam jde o tu vůni. Po vůni, po preferenci určitých hodnot, určitých vlastností. A samozřejmě v tom těhotenství se musí ta žena, z ženy, která je partnerkou, milenkou, musí se změnit na matku. Hmm. A ten proces je velká změna. A ve chvíli, když porodí, tak prostě už bude maminkou na věky, že jo? Takže ten stav je jiný právě v těch obrovských změnách, které tam probíhají, i ve změnách na tom ženském těle, i přípravě k porodu. Vždyť porod sám o sobě, to je mystická záležitost, že to je hraniční stav, tam jde o život matce, jde tam o život dítěti, je to sestup úplně do hlubokého nevědomí pro ženu. Setkává se tam se samým principem ženství, se samým takovým tím vejcem toho ženství někde uvnitř, což je věc, která je obohacující. A tak, jak jste říkal v posledním našem setkání, nemusí být vždycky příjemná, ale je velmi obohacující a je velmi, velmi důležitá pro další duševní vývoj ženy. On tam u toho těhotenství je ještě taková věc, o které mluvil doktor Vojáček, to se mi zdálo výstižné, že je problém, že dneska ženy odkládají to těhotenství do pozdějšího věku a pak často do něj utíkají jako do východiska z nouze, jako by z té přepracovanosti, z té práce se najednou teda rozhodnou, že budou mít to dítě a s jakýmsi pocitem, že teď nastane ta úleva, ten klid. A on říká, tam je velký problém, že ta maminka je velmi vyčerpaná, čchy je velice tedy oslabená tou prací, tím vším, tím stresem, a upíná se k tomu těhotenství jako k řešení problému svého současného. Což si to děcko dost nezaslouží. To si to děcko nezaslouží a je tam zaděláno na spoustu problémů. Že? Jak u toho dítěte, tak u té maminky. Staří pediatři vždycky říkali, chceš-li léčit dítě, léči jeho matku. A u těch exémů je důležitý podívat se na rodinný vztahy, které panovaly, panují, i na ten vývoj. Čínská medicína vždycky by měla, nebo ten terapeut čínské medicíny, by měl být schopen vysvětlit tomu pacientovi, jak si ten životaběh uspůsoboval tu jeho fyzickou stránku, proč došel k té nemoci, se kterou přišel. Já jsem měla tu obrovskou možnost zažít ještě staré profesory čínské medicíny, kteří jezdívali do Prahy přednášet. A to byl koncert, prostě to byl neuvěřitelný. A dva mě ulpěli teda velmi a úplně změnili můj postoj k medicíně. Ten první vyprávěl právě, přivedli jsme živou pacientku jako prostě kamarádku, poprosila jsem ho, on dal tu možnost a poprosili jsme ho teda o diagnostiku a ona přišla s křečovýma žilama. A on začal s tím, že v dětství měla angíny, to udělalo v tom těle tohle, potom měla další nějaký trable, ty zase změnili tu situaci. A z čeho on to, prosím? Z čeho to usuzoval? Z toho, jak ji vyšetřil a co mu řekla. Jo? Takže on přesně řekl, co se v tom těle dělo a jak je možný, že má teď varixy, křečový žíly, jo, veliký, jak je to možný, že došla k tomuhle onemocnění.
co vlastně všecko v tom těle za rovnováhy, nebo spíš nerovnováhy vznikalo a jak ta situace postupovala. Hmm. A tam mi došlo, že žádná nemoc nevznikla teď. Hmm. Že všechny ty věci jsou vyústěním života běhu toho daného člověka, vlivu jeho prostředí, ale i jeho vlastního života a jak se to léčilo a co se udělalo. A tak to všecko má vliv. To znamená, když udělá terapeut jedinou věc vůči svému pacientovi, tak ho ovlivňuje na celý život. Hmm. A myslím si, že je hrozně důležité si to uvědomovat, že my nemůžeme tancovat v tom prostoru toho pacienta bez březe, ale s obrovskou úctou a s obrovskou pokorou a velmi málo a velmi opatrně, že všechno, co řekneme a co uděláme, ho změní. Mm-hmm. A trošku Schrödingerova kočka, že jo, nevíme, jak ho změníme. A ten druhý doktor? Prosím? A ten druhý čínský doktor? A ten druhý čínský pan profesor, ten mě teda dostal ještě víc. Ten nám vyprávěl příběh o tom, že ho požádal jeho přítel o pomoc pro syna, který měl leukémii a umíral. Hmm. A ten syn nevěřil bylinám a byl v léčbě západních lékařů. V Číně si můžete vybrat, jestli půjdete k čínskému nebo západnímu lékaři, jako myslím teď medicíny. Hmm. A měl obrovský problémy. Zvracel, potil se, byl naprosto bez síly, prostě ten konec byl škaredej. A ten čínský pan profesor za ním přišel za tím synem, zaprvé nejdřív se ho zeptal, jestli chce tu léčbu čínskou medicínou klasickou. On teda, že jo, že ať mu pomůže cokoliv, že prostě mu fakt hrozně. Tak mu namíchal byliny, on to vypil, ulevilo se mu, fungoval, sice byl unavenější, ale neměl horečky, nezvracel, mohl prostě žít. Mm-hmm. Za 14 dní přišel ten tatínek znovu a požádal ho, ať mu dá znovu tu směs. A tam byly dvě věty, které mě zasáhly. První byla: tato forma leukémie není léčitelná ani jednou z těchto medicín. Mně se strašně líbilo to, že ten člověk prostě okamžitě otevřeně řekl, tohle nedokážu vyléčit. A druhá věc, kterou nám řekl, bylo, kdybych mu v tuto situaci, když přišel po druhý ten otec, dal stejnou směs, tak ten pacient ji vypije, strašně se pozvrací a okamžitě zemře. Mm-hmm. Protože jeho nemoc se mezi tím posunula, jeho stav se výrazně změnil a i když ten příznak vypadá stejně, má úplně jinou příčinu. A já musím řešit tu příčinu, která je v tuto chvíli, ne tu, která byla před 14. Mm-hmm. A tam mi došlo, že celá terapie je vždycky tanec, kdy ale vede ten pacient. Mm-hmm. To znamená, jeho fyzická i duševní síla a jeho stav se nějakým způsobem mění. A mým úkolem je tančit s ním ten jeho tanec, jak nejlépe dovedu. A ve chvíli, když je to možný, na chviličku převzít to vedení a zkusit to otočit do toho příznivějšího světla. Hmm. Ale ten okamžik se musí čekat. Ten není vždycky hned. Ten je někdy až u třetího setkání. Ale je to tak něco nádherného, když najednou přijde a vy můžete dělat strašně malinký, jenom takový, jenom ten jeden krok, kterým to někam a zase tančí on. Hmm. Je to obrovský dobrodružo, je to prostě něco krásného. Víte, co je nesmírně zajímavé? Existuje, jak jsme se minule bavili o těch překladech z těch jazyků starých, o tom té zralosti a nezralosti, tak vy mi tady evokujete tu větu: milujte své nepřátele. Existuje taková věta a to je věta, která je taková divná, protože prakticky člověk neví, co by jako měl vlastně dělat, jako jak je má milovat ty nepřátele. Jak to vykonat teda, jak to... Psychoanalytik by vám řekl, že to je úžasný návod k automanipulaci, k sebemanipulaci. No. Nenávidím ho, budu tvrdit, že ho miluji. Ale z té aramejštiny tam to zní takto. Vidíte-li bližního, který vypadl ze společného rytmu, že slovo nepřítel aramejsky znamená ten, kdo vypadl ze společného rytmu, z té harmonie. Takže vidíte-li bližního, který vypadl ze společného rytmu, ze skrytého místa sjednoťte s ním svůj krok a společným pohybem ho uvádějte zpět do společného rytmu. Toto konejte tajně, neboť jedině takové konání je láskou. Je překlad z aramejštiny. To je krásné. A mě to ohromně připomíná to, jak mluvíte o té jakoby nemoci nebo o tom problému a o tom společném tanci, kdy chvilku vede on, pak na chvilku to zkusíte do toho společného rytmu a on zas musí sám. Že to je krásný. To je boží. No, to je boží. Je to boží. To je totiž slovo boží. Tak.
Když to teď aplikujeme na ty autoimunitní stavy a na ty různé alergie a ekzémy, tak vlastně to jsou lidé, kteří z toho rytmu opravdu vypadli sami vůči sobě. To znamená, nějakým způsobem se tam rozběhl systém, kterým jako kdyby nebyli zcela patřiční, takový, jaký jsou. A my je potřebujeme uvést do trošičku jiný vnitřní situace, se kterou už si dokážou potom poradit, bez toho, že by, jak jste řekl, potřebovali speciální výhody. A takže energeticky to srovnáme korolen, drax imun, regalen, ale ještě nám tam zbývají příznaky. Tohle se léčí v podstatě energetickou příčinu. Psychosomatickou příčinu léčí rozhovor a kontakt s někým, kdo mu dokáže prostě nějakým způsobem ho nasměřovat. Vy jste to měl, že s tou knížkou, někdo si opravdu přečte něco, co ho nasměřuje tam, kam potřebuje. Někdo potřebuje rozhovor třeba s terapeutem, někdo klasickou psychoterapii, někdo potřebuje být sprdnutý, prostě to je u každého jinak. To jsou vlastně léčby příčiny. Ale máme tam i ty příznaky. A na ty příznaky máme peralgin. Peralgin, to je tady z té nádherný kopřivy, tam ten produkt, tam ten vzadu. To je taková ta kopřiva, vzpomínáte si, byla ve všech školách. Jo, měla neuvěřitelně zbarvený listy, Perilla frutescens se jmenuje. A tahle kopřiva umí oslabit příznaky alergie, ale neřeší příčinu. Takže méně teče z nosu, méně teče z očí, méně to svědí, ale prostě nezasáhne tuto energetický děj natolik, aby to trvaleji mohlo něco změnit. Ale i tak to má svou cenu. Ale může se stát, že i peralgin je ještě pořád slabý. A potom vůbec nevidím důvod, proč nesáhnout po západních antihistaminicích na chvíli, protože ty antihistaminika jsou léky, které opravdu ty děcka přestanou se drbat, přespí noc. Přece nenechám svoje dítě udrbat jenom proto, abych mu dala chemický lék. Na pár dní, jak je to prostě potřeba překlenout, proč ne. Ale samozřejmě víme, že je to potlačení, že to zase ten problém vůbec neřeší, protože je úplně někde jinde. Někdy je ten ekzém spojený s velkým odchodem takový té tekutiny. Buď je to mízní tekutina, která prosakuje přes kůži, anebo vysloveně i hnisaví jsou tam někdy záležitosti. A to potom potřebuje to tělo opravdu pročistit. A my už jsme se možná toho taky dotkli v některém zpovídání, že na to pročištění máme víc různých produktů. A regalen, ten je samozřejmě jeden ze základních, ale jestliže je v těle hodně vlhkosti a hlenů, což mimochodem poznáme na jazyku. Když se vyplázne jazyk a je na něm silný bílej povlak, tak to znamená, že je v těle hodně hlenu. Hlen vidí Číňané trošku jinak než my. My když řekneme hlen, tak si představujeme to, co smrkáme a vykašláváme, ale Číňan si pod tímto termínem představí jakousi substanci, která se někde usazuje v těle, buď dělá nějakou bouličku, třeba lipomy, nebo nedej pámbu, i třeba nádorový onemocnění jsou v podstatě tak trošku jako kdyby hlen brány. A nebo ten hlen může uzavírat akupunkturní dráhy a dělat třeba bolesti kloubů, bolesti hlavy, dokonce i některé psychiatrické diagnózy jsou spojovány s hlenem. Je to velmi zajímavá a široká oblast, ale pokud nám z toho ekzému odtéká nějaká tekutina, ať už čirá nebo skalená, tak potřebujeme citosan, protože tam někde nějaký skrytý hlen bude. Pokud máme bílej jazyk, hodně silně bílej, potřebujeme citosan. Citosan patří mezi ty humáty, že jo? Ano. Já mám rád to slovo humáty. Ano. To jsem si taky oblíbil. Takže to je ten jíl vlastně a rašelina Ne, to je rašelina. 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 Citosan je rašelina, která, nebo výtažek z rašeliny, který má velkou vazebnou kapacitu, naváže, co potká, hezky to na sebe nalepí. Nemusíme to nějak zpracovávat, jenom to prostě odejde stolicí, močí, konec. Je i forma se zeleným jílem a ten byl speciálně vyvinutý pro potřeby pacientů s ulcerózní kolitidou nebo s Crohnem, kde vlastně mají izolovaně zánět střev. A bylo potřeba, aby ty rašeliny v tom střevě zůstalo víc, než se vstřebá do těla. A tak se k tomu přidal zelený jíl, který zabraňuje tomu většímu vstřebávání a tudíž ten pacient má ten účinek soustředěný víc hezky na střevo, tam, kde ho nejvíc potřebuje. Citosan se užívá s hodinovým odstupem od všeho. Od jídla, od bylin, od západních léků. A to z toho důvodu, že ten
ten pročišťovací mechanismus by zasáhl i to, co chcem ponechat, že jo? Jídlo, léky, účinné látky a tak. Takže tam uděláme tu hodinku odstup. Že by to všechno zase odvezl. Přesně tak. Tak. Takže když se podíváme na léčbu alergií, tak tam je zásadní Regalen na příznaky Peralgin. Mm-hmm. Takže mělo by ten čtvrtý rok, už by člověk většinou neměl mít senou rýmu. Neměli by ho pálit oči, neměl by mu tec z nosu žádný sekret, neměl by být unavený, dýchavičnej, to všecko by mělo přejít. Když se podíváme na léčbu ekzému, tak tam preferuji začít třeba korolenem s draxymunem, čímž se posílí psychika a když přijde nějaký vhodný impuls, tak si tu psychosomatiku ten člověk buď sám nebo s nějakou pomocí nějakým způsobem ošetří. A draxymun ochladí tu nadměrnou horkost. Mm-hmm. A když potom už se tady tahle první úvodní fáze zvládne, dáme Regalen, abychom vlastně zasáhli tu vlastní hlubokou trávicí příčinu celého toho problému. Po dobu, než se to zvládne, tak je potřeba odlehčit i stravu, zejména od mléka, lepku, protože ještě máme taky potravinové alergie. Mm. A potravinové alergie to je v podstatě neschopnost zpracovat něco. A má to mnoho příčin. Já jsem hrozně dlouho pátrala, proč je třeba tolik lidí nedává lepek teďko. Mm-hmm. A ono to má vlastně dvě příčiny. První to je příčina, jak je vidí západní věda. A to je ta, že jíme lepku příliš mnoho. Naši vlastně předkové měli bílý pečivo, pšeniční pečivo, jako sváteční. To se jedlo v neděli a vo svátcích. My to jíme furt, několikrát za den. Takže ty receptory se jako kdyby zaplácají tím lepkem, laicky řečeno, a prostě nevydrží nám celý život. Hmm. Ale druhá příčina, nahlížená z pohledu čínské medicíny, má obrovskou logiku. Ono totiž klíčovým trávicím orgánem je slezina slinivka. Řekli jsme si už, že je to vlastně orgán složený ze dvou. V té čínské představě oba dva tam mají svoji roli. A slezina slinivka má za úkol vyextrahovat z potravy ty dobroty, ty všechny ňamičky, co jsou tam hezky pro nás uložený a schovaný. A taky ale sílu. Mm-hmm. A roznáší to po organismu, svoji vlastní čchy a tak dále a tak dále. Tahle transformační činnost je docela náročná, protože to není jediná činnost, kterou ta slezina slinivka dělá. Ona má jaký za úkol živit a kontrolovat emoci, nebo spíš schopnost přemýšlení, takový to přemítání. Mm-hmm. Co by bylo, bývalo, bylo, kdyby se to udělalo takhle a jak to mohlo být takhle a ona přišla a pak se stalo tohle a teďko jak já na to, no prostě typický ženský myšlení, že jo? Ale i myšlení, kdy přemýšlíte o nějakým projektu prostě a vstupují do toho nejrůznější vstupy, člověk se to snaží nějak poskládat. Nebo dlouhodobý vztahový problémy, to je žrout slinivky, jak to uhlodává, to je strašný. Mm-hmm. Protože člověk přemýšlí, jak z toho ven, co se vlastně děje, proč on takhle, nebo ona takhle, a co já, jak jsem udělala za chybu, a co se tam vlastně změnilo a přihodilo a tak dále. Mm. To jsou jedny z největších důvodů pro oslabení tohoto orgánu. Studium, to je další. Hmm. Kde vlastně, že student se musí soustředit a makat. Takže pokud se soustředí a maká, tak si může oslabit slezinu slinivku. Hmm. A chutí sleziny slinivky je sladká. Jenomže je taková ta nasládlá chuť mrkve. To je ta sladká. Rozhodně to není chuť bonbonu nebo dobrého zákusku. Ale je to právě ta nasládlá chuť, kterou ona potřebuje, ale my to nevíme, takže když ona nám vyšle signál, jsem oslabená, potřebuju sladký, tágrem do nějakého, teda opravdu extra sladkého něčeho, a tím ji na chviličku obrovsky povzbudíme, fakt se udělá líp, ale pak to žuchne ještě níž. Mm-hmm. A je znovu chuť na sladký. Takže to jsou pak lidi, kteří přicházejí s tím, jsou závislí na sladkým, ale je zatím tenhle mechanismus. A právě když jsme ve stresu, potřebujeme hodně sladkého, že jo? Z tohohle důvodu. Právě když se učíme, studenti jsou dvojí. Jedni žerou čokoládu a druzí zvrací, že jo? Obojí mají oslabenou slezinu slinivku, jenom se k tomu každý dostává podle své konstituce z jiný strany. Co má radši, no? Tak. No a když má člověk třeba vrozeně slabší slezinu slinivku, může mít od malička problémy s trávením. Projevuje se to u dětí tím, že se nabaští, dají si mlíčko třeba i od maminky a začnou řvát.
Mm-hmm. Místo toho, aby spokojeně usnuli, že jsou napapaní, tak začnou prostě být neklidný, brečet, mají prostě koliku. Mm-hmm. Maminka vidí, že mají nafouklý bříško a celkem je to těžký s tím něco dělat. Dávají se ty dětský čaje, že jo, fenikl s anýzem, zkouší se vývar z kmínu, nahřívá se bříško. Někdy to zabere výborně, někdy vůbec. Na to je teda mimochodem z našich produktů Finta Vironal, kapička Vironalu. Aha. A ty děti kolem toho třetího měsíce, kdy jsou nejnáchylnější na tenhle problém, tak na to reagují většinou výborně. Mm-hmm. Ale takovýhle človíček má zjevně slabší slezinu slinivku pro celý svůj život. Nemůžeme mít všechny orgány dokonalý, prostě jeden bude vždycky trošičku slabší. A jestliže je to právě slezina slinivka, můžou potom časem se projevovat problémy při přijímání některých typů jídla. A nejtypičtější je mlíko a lepek. Mm-hmm. Tyhle dvě věci prostě jsou pro slezinu strašně náruční. A je to jako byste kulhajci mu dal na záda těžký bágl. Jo, prostě není stoprocentní, tak ji nebudeme zatěžovat. Jo. Takže omezíme konzumaci těchto věcí. Mimochodem, čínská kuchyně nepoužívá mlíko. Hmm. Jo, tam se moc mlíko nepoužívá. Indii jo. Já vím, tam je, tam je. Ale tam v Číně ne. Tam k tomu, ještě k tomu pečivu bílému. Ano. Ono totiž s tou pšenicí je to takové ošemetné. Já jsem se dozvěděl od zemědělců, jak se sklízí pšenice. A on je problém, že za starých časů, za starých dobrých časů, zemědělec pozoroval, tedy jak vypadá úroda, a vy potřebujete, aby pšenice, to zrno, bylo v jistém smyslu vyschlé, aby mohlo být sklizeno. Takže oni počkali na ty správné podmínky a sklízeli. Na to nemá čas moderní, ohromný nějaký, ohromná firma, která sklízí tak, že v určitou chvíli, a je to neuvěřitelné, tu živou pšenici zastříká Roundupem, nechá jí zemřít, počká 3 dny, to zrno vyschne na tu jakoby optimální hranici a pak se to sklízí a to se jí. To znamená, tam to nebude jenom alergie na lepek patrně, ale bude to na kombinaci tohohle toho neuvěřitelného. Já jsem jaksi se dotazoval těch, co mi to vyprávěli, jestli to takhle jako je nějaká výjimka. Oni říkali, ne, takhle se to dělá. Takhle se to dělá, protože máš jistý, kvůli počasí, kvůli všemu nemusíš čekat, šup, stanoví se to. Takže je tam ještě tento neobyčejně tvrdý, technologicko-chemický, takový průmyslový rys, toho, co potom konzumuje. Ano, já o tom postupu vím, pohybují se mezi zemědělci hodně, ale je tam ještě další faktor a to je druh té pšenice. Ano. Ta původní dvouzrnka, tak ta byla daleko méně lepková, než je ta současná. A je to prostě, není to o celozrnosti nebo ne. Je to prostě o druhu toho zrna a obsahu těho lepku i v něm. Hmm. Ale tahle randapová záležitost prostě existuje, no to tak je. No. Je to celé to zemědělství v těchto velkých komplexech je prostě postavený na hlavu a myslím si, že je to pro zemi velmi nepříjemná záležitost. Prostě nemůžete mít stejný vztah k 20 tisícům kusů dobytka, jako máte třeba k 10. Že? Právě. Prostě tak je. Já si myslím, že to, o čem se tady bavíme, ty imunita, autoimunita, že to taky souvisí. Ano, ten jedinec si to nějak jako tvoří ve své historii, ale že to hodně souvisí s tím vnímáním vůbec prostředí, vnímáním planety, přírody. Protože pro spoustu lidí to není jakoby součást jejich těla, vlastně korespondující s tím, jak my fungujeme, ale jakýsi takový prostor, ze kterého si bereme to, co jako potřebujeme, pokud možno to nějak vytěžíme teda ještě jako lépe, abychom to tak jako nahnojili, nadopovali, tak jako sportovci si potom berou do těl nějaký ty přípravky, které jim umožní, že ty svaly jako rostou líp a ti lidi to považují za normální a připadá jim to jako, že dělají něco moudrého. Takové to zvyšování výkonnosti, ten tlak na ten výkon, ať je to student, ať je to zemědělství, ať prostě kam se kouknete, tak je takový zvláštní, jako za úspěšného člověka je považován člověk takový výkonný, který podává, pokud možno, jak to bylo, plníme na 110%, že jo, to byl ten slogan komunistický, vynikající. A já mám někdy dojem, že to je,
že to prosakuje do mnoha úrovní vnímání, myšlení a vlastně toho pojetí vlastního zdraví. A že někteří lidé se raději uštvou kvůli tomu výkonu, než by vnímali, než by dávali tedy akcent na tu harmonii, na ten společný rytmus. Tam jde o to, nevypadnout z toho společného rytmu. A když začnu tlačit takovýmhle způsobem na tu půdu nebo na ty plodiny, vlastně na ně tlačím, abych z nich jako vytlačil ten větší výnos, tak způsobují disharmonii, nerovnováhu. A ta se prostě musí projevit potom v tom jaksi zdravotním stavu lidí. Tohle je, domnívám se, příčinou obrovského celozápadního průšvihu. A to je ta naše neuvěřitelná, nekonečná chamtivost. A ve chvíli, když začne být jedinec chamtivý, tak přestává být citlivý. Když umírá cit, tak umírá život. Protože když má člověk cit, nikdy nedokáže bezbřez zabíjet. Protože to prostě nedá. Ale takový to, neřeš to a běž za to a vlastně tě seš přecitlivě, ale já nevím co. To jsou jedny z nejstrašnějších věd, které člověk dítěti může udělat, protože ho učí necitu. A on ten necit je samozřejmě k okolí, ale i k sobě. A potom ztrácí ten člověk kontakt s těmi prvotními pocity, které ho vždycky povedou správně. A začíná si vytvářet určitý konstrukty, které ho vedou úplně blbě. No a z toho vzniká nemoc za čas, že jo? Takže nejsme odděleni od světa, nejsme vůbec odděleni od naší maminky země, že jo? Protože ta nás živí celý život a troufáme si po ní chodit a dupat a kopat do ní. Nemá to s náma holka vůbec lehký. A až si jenom naštve, jak se budeme divit. Ale to je tak obrovský obohacení, pokud člověk dokáže vnímat přírodu, les, ale i ty pole, prostě všecko jako živej organismus, se kterým může, jak jste říkal, posledně komunikovat. A může. A velmi dobře. A ten dar mají všichni. Otázka z něj, co chtějí. Otázka je, co se rozvíjí, že jo? Co se akcentuje od dětství ve škole, ve školách. Jestli akcent na technologie a na to, jak budeme šikovní na počítačích a jak to všechno tam jako dokážeme. A když to jedna moje známá vždycky říká, hele, já to mám s dětma takhle. Musí umět s počítačem, ale taky se sekirkou. Musí se pohybovat v tom reálném světě, musí umět naštípat dřevo, připravit oheň, rozdělat, to všechno musí umět. Ona dokonce říkala, musí umět zabít veverku a uvařit z ní polívku. Jo, říkala. A zároveň dobře, ať potom dělá i ty technologie. Taková ta rovnováha, to čemu tady, okolo čeho se pořád točíme, ten střed. A to je přesně, co jste řekl, to slovo rovnováha. Jo? To je ono. Ale ta rovnováha není statická, ta je dynamická. Je úplně jiná ráno, je úplně jiná večer, je úplně jiná po vepřovým, je úplně jiná po sklance dobrýho vína, je úplně jiná po práci, ve dne, v noci, prostě to furt se dolaďuje, pořád. No jasně. Je to takový automatický dolaďovací systém, který v sobě nosíme. Když chcete udržet předmět v rovnováze, tak ho musíte roztočit. Ano. Že jo? Ano. Když takhle postavíte něco, tak to upadne. Ano. Ono to rovnováhu samodržet nebude. Ale když to roztočíme, když využijeme toho pohybu, který tam vnese najednou ten klid, že jo? Když se najednou točí ten vlček nádherně, tancuje, zpívá, že jo? Lehonce díky té velké rychlosti. To je to, vlastně, jak zkombinovat tento pohyb, že jo? Rychlý, k tomu, aby nás udržoval v rovnováze a přitom, abychom tu se z té rychlosti teda nepomátli. A přitom je tam hrozně důležité další slovo, které jste použil, to je lehonce. Ta lehkost nás informuje o tom, že je to dobře. Ve chvíli jsou věci těžké, obvykle dobře nebývají. A těžké věci děláme, procházíme těžkýma situacema, ale i taky má lze projít relativně lehce. A když ne, tak ta těžkost je nezbytně nutnou dobu a šup zpátky do lehkosti. Ale to jsou věci, které, když člověk přijde na lámání chleba, tak prostě nedá, že jo? To kolikrát nás ten život zvalchuje ve velkým. Na druhou stranu, právě když jsme ve velké zátěži, když to na nás nejvíc tlačí ze všech stran, když jsou věci takové, že máme pocit, že už je neunesen, tak právě v tu chvíli potřebujeme podporu bylin nebo něčeho a v té době ta podpora je dobře.
to se vracíme k tomu užívání v těhotenství, že jo? Ano, ve chvíli, když je zle, pomoct si. Nechat si pomoct od těch rostlin, od toho všeho, co máme k dispozici. Třeba i od těch chemických léků, když je nezbytný na nezbytnou krátkou dobu. Ale jestliže je to v pohodě, v lehkosti, proč do toho systému furt něco dlábit? Není důvod. To je skoro pěkná tečka tohoto bloku povídání. Máte ještě něco, co byste chtěla k tomu říct? Já myslím, že teď jsme to krásně uzavřeli. Pak, když ten systém funguje lehce, tak není třeba, jak říkají ty těhotné ženy, není třeba na to něco brát. Pak to funguje. Tak budeme si přát, aby nám to fungovalo, abychom byli schopni i v těžkých dobách, abychom byli schopni té lehkosti. Tak. A přežijte bez ztráty kytičky. Moc děkuji za povídání. Já děkuji vám. A budeme se těšit na příště.